Dobrý den, mé jméno je Lucie Tůmová a dnes vás zdravím z mé milované Šumavy. Konkrétně jsem v obci Hartmanice, kde mám pro vás v nabídce 10 úplně nových apartmánů, které jsou vhodné jak trvalému bydlení, tak na investici na pronájem nebo jako víkendový byt na horách. Pojďme se je prohlédnout.